jsem hrdý na to a mám ohromnou radost, že můžu oznámit, že Tomáš Plekanec letos bude nastupovat za náš tým Rytíře Kladno a tímto bych oficiálně tuto zprávu podal předání draze Tomáše. Musím říct, že Tomáš se rozhodnul správně. Ještě jeden malý dodatek a přání Tomáše bylo, že by rád nastupoval i v extralize, aby si vyzkoušel úroveň extraligy a v tomto případě bylo vyhověno. Takže mimo našeho klubu bude letos Tomáš nastupovat na střídavý starty v Kometě Brno. Dá se říct, od té doby, co se v Montrealu, co jsem se dozvěděl vlastně, že to takhle dopadlo, tak pár dní jsem nad ním přemýšlel, co by asi bylo nejlepší pro mě v tuhle chvíli a dá se říct, od té chvíle byla pro mě priorita Kladno. Já jsem byl rozhodnutý, že tuhle sezónu bude hrát na Kladně. A otázka byla samozřejmě s tou extraligou. Já, jak jsem říkal taky, že bych rád hrál nejvyšší soutěž a viděl, jak se hraje extraliga, tak jsem si přál hrát co nejvíc zápasů a jsem rád, že jsme se domluvili s Jardou a v tomhle případě s Liborem Zábranským byl jsem v kontaktu jak s Petrem Břízou, Martinem Strakou, Jardou Špačkem samozřejmě a Pavlem Paterou, Mnohořem Hřavou, takže pak už bylo to rozhodování jenom mezi tím do jakého týmu, tady z těch čtyřech to vyjde a nakonec to dopadlo s Kometou. Ještě tam byl 13 Vítkovice, ale vzhledem k té situaci, jakou mám, tak jsem, dá se říct, na prvních dnech musel zrušit. Začnu tady na Kladně, po tom zranění, nevím ještě, jak to bude vypadat, nevím přesně kdy, já doufám, že v sobotu. Konkrétně, jak to bude vypadat, ještě nevím, to ještě si sedneme jak s Jardou, tak s Liborem a domluvíme se, ale určitě začnu tady na Kladně a podle toho, jak se budu cítit, tak se domluvím zpět. Pro brněnskou Kometu je to nejlepší tým v lize, v extralize poslední dva roky, je to vítězný tým, takže pro mě osobně to ocenění, že Libor a Kometa měli takový velký zájem a hrát nejlepším týmu ve vítězné organizaci, jak jsem říkal, je určitě velký ocenění a jak říkám, jsem rád, že Libor mi vyšel vstříc s tím, že jsem si přál hrát nakladně pomoc Kladnu do baráže v extraligy, když to vyjde. To byla vlastně moje jiná podmínka, zbytek už jsem neřešil a už se to pak řešilo mimo mě. Tak jak říkám, priorita byla hlavně pomoc Kladnu do baráže, takže já si myslím, že teď momentálně na titul nepřemýšlím. Je pravda, že tady jsou ty pravidla takový nějaký trošku komplikovanější, nebo než mě přišli na to, že vlastně v případě, kdyby to Kladnu nevyšlo v playoff, nebo kdyby nám to nevyšlo v prvním druhém kole playoff, tak ta možnost samozřejmě ještě je vrátit se na playoff do Komety, pokud mám správné informace, takže tohle to určitě taky hrálo roli, ale jak říkám, priorita je moc Kladnu a doufám, že se to povede. Jsme koukali na to rozhlasování Komety, na rozhlasování naše a my věříme, že se tam dají najít termíny, které by mohly vyhovovat pro obě dvě strany, takže věřím tomu, že Tomáš před 15.2., když už tady bude nastálo v Kladně, a stihne se hrát 10 až 15 zápasů. Jo, a jak sám říkal, rád pro mě i pro něj samozřejmě je lepší, když se hrajou zápasy a z jeho zkušenostma i zkušenost na NHL, kdy se hrajou dva zápasy za sebou, by to nemělo být pro něj žádný problém.